Víme, těžko, no, jako ztratili jsme dva body dneska, protože pak sice jsme inkasovali první, ale je jich vlastně první šance nějaký a u nás rozhodlo neproměňování šancí, no, tam jsme měli i přístavu 1-1, potom 2-3 šance a bohužel to nedopadlo. Vy jste naštěšil vložně s tím, abyste právě hrozil z těch centrů, byl to záměr, a tak většinou tyhle standardky zahrávám, tak jsem je zahrával i teď, takže záměr prostě vystřídal jsem pázlera, který to zahrával, tak jsem to podal. A co ten gol, který si dělal Jablonský sám, to, tak se to asi úplně nemyslel, že to tak? No tak snažil jsem se to dostat za obránce, aby byli vlastně čelem ke svý bráně a že už to tam si sklepnou oni nebo my, to už na to se hraje. Mluvil jste o tom, že to je ztráta, jak moc to bolí? Tak je to určitě nepříjemné, že kluci se celý zápas jsme se nadřeli, hráli jsme, myslím, že poctivý útočný fotbal, bohužel s neproměňováním šancí a na to jsme vlastně dopadli. Nakonec to mohlo být ještě po klub horší, kdyby se nevyrovnalo, když najdou teplice. Ne, tak tam dali gola, ale vlastně, jak jsem říkal, prakticky z jediné šance a my jsme ty šance měli a věřili jsme, že si je budeme vypracovávat dál a nějakou tam proměníme a věřili jsme ve víc. Přijeli pro bod. Tak mi to přišlo v začátku, ve první poločas, že jsme někdo nehráli jako, myslím, že jsme byli lepší, no. Bohužel jsme nevyhráli. Ano, zdálo se z jejich strany, že to bylo hodně věcí, vám. Jo, oni si stěžovali rozhodčího hodně, nevím, ale věcovaný, byl to jako běžně ligový zápas, já myslím. Dobře, ale bylo tam stále polehávání, ať už těch posledních hráčů. To bylo vidět, jestli přijeli pro bod, protože posledních 10 minut se moc nehrálo, no, takže... Rozhodčí nastavil 3 minuty, co ty na to? Já bych nastavil asi víc, ale tady bys rozhodčího. Myslím, že se nikdo nešetřil, to určitě ne, bylo to prostě šanci dostali jiní hráči a to nebylo šetření, no vlastně máme široký kádr, vyrovnaný, takže hrám už. Já sám na sebe toho nechám. A hraju agresivní fotbal, plných soubojů, tady jsme se tady vyrovnali v tom a hráli jsme slušný fotbal. My neumíme hrát beton, musíme hrát fotbal. Dobrý.